Vítejte u dalšího dílu soutěže Hledá se lídr. Asi si říkáte, proč máme zavázané oči? Chtěli jsme se vcítit do kůže našich soutěžících, kteří dnes budou mít zavázané oči, alespoň na začátku dílu. Ale proč? To zjistíme za chvíli. Tak jdeme na to. Kde je ten play? Jako, ty už jsi to jsou. Porota se v minulém díle s jednou soutěžící rozloučila. Nyní máme soutěžících už jen 5. Ty čeká speciální tajný skupinový úkol. Soutěžícím jsme zakryli oči a odvezli je na neznámé místo. Kde jsou a co bude jejich úkolem? Nevěřte mi. Tak. Rovně pořád. Ještě ven. Podle mě to byl senzační den, říkám to úplně bez nějakého vedlejšího úmyslu, fakt jsem se užil. A vůbec jsme nevěděli, do čeho jdeme, kam jdeme, co tam budeme dělat. Ty rozporuplný pocity, jako hlavně ze začátku, že jsme tam byli tak nějak jako hozený úplně, jako že jsme nevěděli co. A bylo to tak jako velice stresující, jako ze začátku, jako při nejmenším. Váš úkol, dostaňte se do města Nymburk, do místní knihovny. 16.00 tam budete vést besedu s občany města na téma, jak média ovlivňují politiku, zaměření na lokální nymburskou situaci. V Nymburku nebo v Nymburce? Ty jsi tam byl teď nedávno, takže ty víš. Já myslím, že v Nymburku, že to je správně. Tak ano, a kdyby vás zajímalo Honest Guide z Nymburka, můžete si to samozřejmě pustit. Natočili jsme. Kdyby vás zajímalo moje poslední video, tak jestli ho puste, ať jsme jako 50-50. Ne, ale je fakt hezký. Při cestě musíte společně splnit několik úkolů, abyste se připravili na besedu. Proveďte průzkum mínění na téma besedy. Minimálně 30 respondentů věkově i genderově vyvážené. Získejte oficiální vyjádření k danému tématu od politika a od novináře. Počkej, jakože v lesích budeš hledat novináře tam někde u Ne, Nymburka? Oni se nejdřív musí dostat do Nymburka jo, a tam musí najít politika a novináře. Já už jsem myslel, že budeš v tom roští jako hledat ty novináře, který utekli z té Mafry nedávno všichni, že jo? Takže by se tam jako pohybovali v okolí. Uskutečněte video rozhovor s místním občanem, případně občankou. Přesvědčte 5 občanů, aby se účastnili besedy v knihovně v 16.00. Mobily můžete využívat, ale musíte je po celou dobu nechat v režimu letadlo. Nesmíte se rozdělit. Můžete odbíhat sem tam, ale nerozdělit se na 2 či více samostatných skupin. Vy jste si nějakým způsobem rozdali role v týmu, nebo to nějak vyplynulo, nebo jste vlastně žádné role neměli? Role toho lídra byly právě předávány mezi několik lidí. Každý se profiloval do nějakého toho úkolu, který ho zajímal. A prostě když někoho napadl nějaký nápad, tak ho jednoduše dotáhl za pomocí těch ostatních. Kdyby byl někdo ještě o hodně větší lídr, tak si myslím, že by to v tom týmu ani úplně nefungovalo. Aha. Dobrý den, pardon, že se takhle drze plezeme. My jsme tady v rámci politický soutěže a byli jsme tady vysazení a potřebujeme se dostat do Nymburka. Pán absolutně nechápe, co se právě odehrává v jeho kanceláři. Všimli jsme si, je nás 10 lidí. Ta dodávka tam venku je vaše. Jo, ne. Nevíte, že ta dodávka? Nevím vůbec. Nebo byste se nám podívat, kde jede vlak? A takhle, dámy a pánové, fungoval svět předtím, než jsme měli internet mobilu. Musel jste zaklepat, vejít do něčí kanceláře a říct, mohli byste se mi podívat, kde jede vlak? Pardon, že jsme se takhle vtrhli, ale my jsme zoufali držáme. Adresa ano. Místní knihovny možná by taky nebylo od věci. To taky bylo dobrá. A mohli bychom si, pane, od vás zavolat tomu novináři? Starostové a nezávislí. Ano, média ovlivňují politiku podstatně samozřejmě, protože média zprostředkovávají informace občanů, potažmo voličů a mají samozřejmě ve vlivu na politiku zásadní roli, stejně na Nymbursku jako v jiných regionech, jako v celé republice. Ještě poslední dotaz. Mně se to líbí, jak se to furt odehrává stále v té kanceláři, kde už jsou tak podle mě 20. minutu v tohle chvíli. Pán už možná je nervózní, že spěchá na třetí schůzku. Ne, ale to oceňuji. Jako ty si dovedeš představit, že vrazíš někomu do kanceláře a takhle sebereš mu mobil a začneš si obtelefonovat. Počkej, to je jeho mobil. To je jeho mobil. To nemyslíš. To je mobil toho pána z té kanceláře. No oni mají mobil v leteckém režimu, že jo? Jako, páne, teda všechna čest. Myslíte si, jak vaše noviny ovlivňují vůbec tu politickou situaci? To já si asi takhle netroufám posoudit, to je asi otázka pro někoho jiného. Dobře. Samozřejmě snažíme informovat o veškerém politickém dění, snažíme se být nestranní. A nakolik to ovlivní voliče, to je asi otázka na ně a na mě. Dobře, moc vám děkujem za váš čas. Mějte se krásně. Naschledanou. A vám taky moc děkujeme. My moc krát děkujeme. Takže my se teď pokusíme dostat teda na jste moc hodný. Nejtěžší mi přišlo asi dostat se do toho Nymburka.
nebo vůbec jako ze začátku, hlavně přijít na to, kde jsme, jak se tam dostat. Nejjednodušší zase asi získávání těch respondentů do toho výzkumu. A můžu mít otázku, byla jste volit? Byla, určitě. Byla jsem volit, byla. Byl. To samozřejmě. Nebyl. Ne. Zemana jsme volili. Jo, a prostě přišlo mi, že Zdíša dělala hodně ty rozhovory a já s Kubou jsme to spíš jako hodně plánovali, co budeme dělat, jaký bude ten time management celkově, to rozvržení těch úkolů. Teďka pět. V čem jste vy lepší než ty ostatní? Je něco? Komunikativnější možná. Nevím, včera jsem si vzal třeba na triko tu paní političku, že jsem to s ní obvolal. Jste hodná, děkuju vám. Taky, nashledanou. Ale jako prakticky nic. Jo, dobře. Řekla mi, že přijít nemůže. Dala mi sice kontakt na rádio a říkala, že vysílá jenom úterý až čtvrtek a sobotu od 5. Takže jsem se jí zeptal, jak si myslí, že média ovlivňují lokální, jako, jaký mají vliv na lokální situaci, takže tady je jenom Nymburský deník a ten jako minimálně a... Tak to stačí, to stačí. Celorepublikově to asi všichni tak, víme. Tak jo, takže teď na to náměstí se jenom vidí, to je všechno. Okay. Hejte, mi bude muset dneska zase někoho vyhodit, jo? Z téhle soutěže, koho máme vyhodit? Co asi úplně neřeknu. Neřeknu konkrétní jméno, tak bych dál neposlal sebe. Tak bych vyřadil sebe. Tak sebe. A proč sebe? Vy to nechcete vyhrát, vás to nebaví. No, já nechci říkat konkrétní jméno. Třeba, že když čtete právě ty hospodářky nebo ten respekt, no. Takže to jako nějakým zásadním způsobem ovlivňuje vaše smýšlení politické. Určitě, jo. A, jo, určitě, že? Určitě, no. Já. A celkově myslíte třeba, že ty média jako ty... Přijde mi, že jsme podcenili ty lidi... Jak jsme měli pozvat 5 lidí na tu besedu, tak jsme to moc nestíhali. Když jsme to trochu asi podcenili. A máme tam za úkol sehnat 5 lidí místních, kteří by se nám tam na to přišli podívat na besedu. Měla byste teď čas ne, za 4 minuty? Ne, pak se mnou nepočítejte. Případně, jestli nemáte někoho známého, kdo by tam taky chtěl? Já nejsem za prvý odsaď. Nemám čas a zároveň nejsem z Nymburka. Nemůžu, protože já musím tam na tanečky. Se stoupajícím stresem jsme... Začali jeden druhýho hrozně přeřvávat. Už to postrádalo nějakou asi vedoucí osobu. Bylo to hodně chaotický, což fakt vyvrcholilo v těch posledních 5 nebo 10 minutách, kdy jsme se do té doby snažili držet to, že budeme všichni pospolu. A v těch posledních 10 minutách jsme se tam vlastně všichni rozutekli po tom náměstí a přilehlých uličkách. A úplně asi... Nejvíc jsem na to, že jsme nakonec sehnali ty lidi, kteří přišli na tu besedu. Strašně byste nám s tím pomohli. To budu přát. Ty jste blázni. On má ale taky hlas. Já vím, a je moc hezký. Aby se nám pomohli. Jo, tak pomůžeme, no. Teď moje otázka zní, jestli ty pánové přijdou na tu besedu a jestli přijdou i s tím pivem. Já si myslím, že přijdou s pivem, počkej, že by jsem řekl, no ale to pivo nechte tady. Jako co by ti v tu chvíli řekli. Takže přijdou s pivem a říkají. Přijdou se psem i s pivem. Jsme tady všichni s mými kolegy ze soutěže Hledá se lídr a dostali jsme tady dnes za úkol uspořádat debatu na téma, jak média ovlivňují politiku, konkrétně zaměřenou na lokální nymburskou situaci. Většina z respondentů se shodla, že média rozhodně ovlivňují politiku, veliká část i na tom, že je to tak jako trošku vzájemný, média politiku, politika média. Měli jsme... Maje tam piva. Maje tam? Maje tam. A jo, je tam pivo. A pes je tam taky. Akorát je teda zajímavý, že vlastně našim soutěžícím se povedlo jako přenést hospodu do knihovny. V podstatě. Jo. Že no. Si vlastně říkám, že tu besedu mohli příště uspořádat v té hospodě. A to bylo možná jako to bylo jednodušší, ale zadání znělo jasně, no, prostě v knihovně.
poměrně i různorodý odpovědi na to, který média jsou reálně objektivní, který ne. Od některých jsme slyšeli, že TV Barrandov spíš třeba straní Babišovi, Zemanovi, naopak, že ČT je taková vyvážená, ale slyšeli jsme i opačné názory, že naopak ČT24 dává příliš prosto malým stranám a naopak. Já si myslím, že je obecně problém, když například strany, jako SPD, Tomio Okamury, jsou ryze kritické vůči těm médiím, konkrétně mám na mysli veřejnoprávní média, například Českou televizi nebo Český rozhlas, když jsou vůči nim více než kritická a když jim například odmítají vůbec dát nějaké své výpovědi. A teďka bych chtěl vyvolat takovou spontánní diskuzi, jestli k tomuhle tématu někdo něco nechce říct, případně dodat, okomentovat. Já bych něco řekl, Okamura je úplný idiot. Jeho reakce dva dny dozadu v ČT24, v čem lžeme, ten člověk se nebyl schopný vyjádřit během 4, 5, 6 minutovýho šoku. Všimni si, jakmile se řeklo Okamura, tak ten pes se postavil do útočné pozice, jako není to poprvý, myslím, co tenhle ten pán ho zmiňuje. V čem lžeme? Na té besedě se nám hodně povedlo ty lidi rozmluvit, že se nebále vyjádřit svůj názor a to si myslím, že je veliký úspěch. Já můžu dodat, že jsem hrdý majitel banu na stránce Tomia Okamury za otázku, jak ekonomicky prospěje České republice odchod z Evropské unie. Jo, on sponzoruje Mončičák. Velice urážlivý příspěvek, že byl smazán a já zabanován, tak asi tak nějak. Mě překvapili fakt pozitivně účastníci besedy, protože na to, jak na to, v jakém spěchu jsme scháněli, tak jsem vůbec si nemyslel, že seženeme takhle perfektní lidi. Proč se pan Soukup nazývá moderátorem, to je první věc. Druhá věc, kolikrát mi přijde to sfanatizované publikum, část jakoby polobotomy, jo, takže asi to dostávají zdarma místo kafe nebo něco takového. Barrandov to je prostě jedna šílená žumpa, která si myslím, že lidi vůbec neobohatí, jo, takže zaproč mám za Českou televizi, že tam aspoň nějakým způsobem prezentuje ty věci na úrovni. Na druhou stranu je teda líto, že myslím si, že kdyby se tato debata odehrála v té hospodě, tak se tam najde ten protiargument někoho, kdo by ten Barrandov obhájil. Byl jste překvapen těmi názory, které tam padaly v té debatě? Čekal bych možná od nějakého náhodného víceméně vzorku lidí, které my jsme našli na ulici, když to tak řeknu, tak možná názor je trošku právě více kritické směrem právě vlastně k těm názorům, co tam zaznívaly. Osobně musím říct, že mě to příjemně překvapilo samozřejmě. Bez koho byste se dokázal obejít z toho vašeho týmu? Já myslím, že v tomhle směru my jsme byli natolik komplexní tým, že bychom se byli obešli bez jakéhokoliv člena a ten tým by pořád fungoval. Ale bylo by samozřejmě za prvý možná by tam chyběly některé nápady, které od každého přišly. A jsem si téměř jistý, že kdyby nás bylo třeba o jednoho méně. Tak. To nestihneme do 4. Jako fakt, jako tak to je prostě. Tady to byla jiná situace, tady jsme měli být jako tým. Já už jak vás tady slyším, tak vy jste dosáhli opravdového komunismu na té cestě do Nymburka. Ta dělba práce a všichni dohromady. Porota se po vyslechnutí všech soutěžících radila, s kým se v tomto kole rozloučit a koho poslat dál. Za mě jsou tam 3 jakoby jasný postupující a 2 lidi, mezi kterými se podle mýho musí rozhodnout. Takže za výkon v tomhle kole všem klobouk dolů. Já vám řeknu jména těch, kteří postupují. Postupuje Jakub, Matěj, Zdislava a Viktor. My jsme se nakonec rozhodli neposlat dál Marka. Nám přijde z nich nejméně přesvědčivý. Marek je nepochybně nesmírně pečlivý člověk. Myslím si, že každý lídr bude rád, když kolem sebe bude mít člověka, jako je Marek. Že mu Marek spoustou věcí pomůže a bez lidí, jako je Marek, to nejde. Ale nevím, jestli Marek je osobně sám typ lídra. Zdá se nám, že ty 4, kteří teď zbývají, jsou větší. V dalším díle se podíváme za soutěžícími domů. Zjistíme, jestli je jejich okolí vnímá jako opravdové lídry a zadáme jim úkol, který odkryje, jak dobře umí dělat rozhodnutí pod časovým tlakem. Komu se to povede a kdo to nezvládne, to zjistíte už v dalším díle soutěže Hledá se lídr. Na YouTube Seznam zprávy nebo v televizi Seznam.